Ok, takže čau, já vás vítám u dalšího videa. Dneska si zahrajeme Minecraft. No a tohle bude nová série z Minecraftu. No a... taky jsem teďka zjistil, že jsem se asi omylem... Jo, já jsem se asi omylem zakliknul bonusovou truhlu, takže máme bonus čestu, ej! No, tak moc dobrý věci v ní teda nejsou, ale jsme ten kompáča, sekiro. Tamhle jsem viděl rovno nějaký ovce, takže bych šel zabít ty ovce. Co si vám, když tak na barák. Tak. No a jdem zabít si ovce. Jo, je to tři, super. No. Bum. A bum, tak. Tak, dobrý. Tak, ještě se zabiju tam tu krávu. Nebo dvě krávy. No, tady ta louka je fakt pěkná, kdybychom si mohli postavit nějaký dům. Tohle ta louka je fakt hezká. No. Tak, jaký jídlo máme? Tak, a na začátek bychom si mohli vykopat něco, nebo jaký stromy na barák, pak bych si udělal kamenné věci. Vždycky si napřed dělám kamenné věci, ale to už je jedno. Přece nevadí. No a tohle ta série bude se hodně vyfejlená, nebo tohle ten díl. První díl bude se hodně vyfejlený. No, kolik máme dřevo? 11, no to by stačilo. Takže. Když se podíváme, kde je kámen? Se tady není žádná jeskyně. OK. No, nevypadá to špatně to louka. Tady je třeba tohleto místo. Kdybychom si mohli udělat barák. Ještě? Zvýším render distance, protože mě hrozně štve. Si takhle dám si 8 čanků. Zva. No. Takže udělám si kavčák. Bum. Bum. Děláme si styky do podzemí. A na full kamenný věc by mělo stačit 9 kamene. Ale jelikož já si chci ještě vypéct to maso a všechno jídlo prostě co mám, co jde vypéct, tak si chci vypéct. Takže 9 plus 8 je 17, takže no 17 kamene a těžíme hned. Se netěží tak pomalu. Ne, to se netěží tak pomalu. To budeme mít hned. No a dnešním cílem by bylo postavit takový nějaký baráček. Nebo aspoň udělat ty kamenné věci. To bych dal jako cíl dnešního videa. Do prvního dílu. Kolik? 20, no 20, to už. To je zbytečně moc, to je jedno. Prase, tak ty budeš. Takže bum, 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 ještě si uděláme si jeden styk. Pro lopatu uděláme si tohle. A ještě postel jsem si chtěl udělat. Ježiš, máme věci, cíl. Jsem si dával tu bonusovou truhlu. Tak, tohle jsem si udělal schválně. To bychom si tady mohli natěžit nějaký ten kámen na normální pec. Raz, dva, tři, čtyři, pět a jeden a tři máme ještě, takže to je 8. Mnohokrát tři. Tak, yes. No a já si teda dám vypéct taky to maso. Já mám celkem hlad už. Musím jen tohle, co je pečený. Bych vypadal toho.
proč jsem tohle. Ou, přesně. No, kolik to tohle. Já mám tolik zbytečných věcí, ty jo. To? No tak, co poslední maso už nestihnem. Takže tak. Uff, já myslím, že tohleto. Tady bychom mohli mít sklad nebo něco. No, každopádně já doufám, že se vám video líbilo. Pokud ano, dejte like, odběr. Já se s váma loučím. A zatím čau.